Co? O, cucák, jebe vám. Tohle kurva, kdo zdělá cucáka sem? To mi řekni ty. To je vyrážka, vole, já mám nějakou divnou kopřivku nebo něco. Jako malej jsem na to trpěl. A kasadin smurfí. Kurva, to je opat! To si děláš píču. Okej, dude. Je v chatu nebo ne? Není v chatu. To si děláš píču, já jde proti Danovi. Okej. Okej. Tak to je super, no. Tak to je jeba. I'm gonna end so hard this one. Co ti jebe? Máme Toduli se v týmu, okej? Okay? Nesmí se feednout kasadin, no. Kasadin dovládá, kámo. To ještě a má tak skurveně minable matchup. Když to umí hrát, kámo, kasadin, tak od čestky prostě si Vladimír nezahraje. Doufám, že Dan náhodou to, kámo, nebude umět. Do píči. Dan je zrovna celkem najetej, to já slyším, no. To jsem rád. Okej, dude. Okej, dude. Rengar je kamo dobrý pick a koko do kasadina, nebudu lhat. Kamo, Tadius je fucking god. Tadius je fucking god. Kámo, tady ten Todilus, bo Todilus do píče je fucking god. Holy shit, ten bar to zahal dobře jak kokot. Jsi nabej třikrát mrtvej. Mohl jsem to nechat? Ne, má dva killy. Šekobot, čum. A ještě koreně vyjde k týmu. Fucking Lee Sin actually. Kurva rip. Škoda, že si ten Rengar vybral to plane zrovna. Mohl to být free kill mid, unlucky. Ok, teďko je asi v píči, no, teďko už nemůžu tradit toho kasadina moc. Mě to bude spíš na to, abych dělal v teamfightu víc než on. Nebo buď fokusu, nebo dělal v teamfightu víc než on, protože záleží na tom Rengarovo fokusu. Volně Rengaru bude turbo fokus a to je úplně great champ do kasadina. Hej no, to je over to ten mid, vole. To nevytradíš s tím kitem, co má, vole, Vlad. Ale jakoby nemůže tolik úplně freezovat tu linku. No může, ale když to bude dělat, tak nevím no. Potřebuje, aby věci seděly v jeho týmu. Jeho tým to intí, takže on potřebuje potahat. Okej, no tak jdem turbo tryhard, chat, jdem turbo tryhard, vole. Opa to taky freezuje, kámo, tak budem taky freezovat, bohužel. Bohužel, vole, doufám, že tam nebude dostávat killy ten kasadin. Nice. Okej, okay, I can push hard. Mám půl minuty, než bude mít spawn na teleport. Nice. My team is good. Strong up. Imagine prostě s Lee Sinem projebávat takhle moc proti Rengarovi v early. To je fucked up, no. Musí teďko roamovat a dělat věci. Musí dát nějaký shadow na Rengar nebo něco, aby to vyhrál. Když mám docela jakoby free linku teďko. Pokud se nenechám zabít. Což možná nechám, jak tak koukám. Mrda back. Okej, okay, Todilus, to si děláš píču. Kámo, to si děláš píču, Todilus je fucking zmrt. Fucking zmrt, ale mám ho rád, vole, chudák opat do píči. Proč mu to farmí ten Šeko? Proč mu farmí linku Šeko? Proč, vole, Danovi farmíš linku support? Okej, okay, pohodě damage. Opat má promo do masteru, musí vyhrát nebo nemá hotový promo. Unlucky, no. Unlucky, že má špatný tým. Proto radši nic nepíšu, vole, kdo ví zrovna co hraje za hru, viď? Abych ho nenasral, ty kokot. Nechci, vole, bejt ten dude, nechci bejt ten guy, vole. OK. Rengar dělá přesně to, co má dělat Rengar, no. No tak, to je nechutný.
Já proč je tak silná do píči? Okej, okay, dude. To je huge ta Caitlyn. Rip. Oni dávaj open? Oni dávaj open, že? Až na Dana, nebo co dělaj? Sorry Dane, je mi to líto kámo, ale tak to promo do master dáš instantně hned, že? Prostě dialog, gamble, hej no. Fucking sick team, not gonna lie, sick team. To důl je svak klasicky 1v9, insane. Aha, kámo! To je kokot. Čím to? Reformet. Reformet done. I just call my Islamist friends. They are going for him. Monka S. Vayna z Yumi. Můj bot musí vyhrát jako 100%. Jako 100% můj top, můj bot musí vyhrát. Jestli nevyhraje můj bot, tak pičo, maj normálně. No má, jim nabíhám na barák. Sivir a Thresh. 100% stomp tu těch dvou kund. 100%. Už hraju s Deatrojka, mače, už to je v píči. Blood Moon Aatrox Prestige Edition. Další názvy skinů, prosím, Riot Games. To přesně čekal, kámo. Úplně jsem čekal gang od Elise. Sice ne odsud, ale čekal jsem gang od Elise. A zrovna jsem si promítal, kamo kde začíná a kam by mohla přijít. No cap. Takže takhle prostě. To si děláš píču, takže prostě OK. Prostě Kayn nedokáže dát do ní auto a tak, aby jí dala redko, aby neutekla. Super, super no. Týbek prostě neví, co funguje red buff. Good. Je dobrý, tady je ten trash. Kámo, Jorik, OK! OK, vynebl. What? On jí leží one shot nul. Oh. Let's go. Takže prostě on nelednu ani jedno kvéčko, ale dá mě outrate, ok. Kde máš Ečko ty Junťo? Kamo to je jediný kank, který ganguje bez Ečka. Viděli to tak gang? No on gangnul tím, že dělal kvéčko přes zeď, to je idiot. Dobrý gang ty kokot. Ten Kayn je hrozně špatný. Steal? On to stealnul! Vor? Go, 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 go! Good, good. Učko. Já jsem mu nedal účko na začátek, nevím proč, ale klikal jsem na ní. To víš ty kokot, dobrý kámo, nápad jít do naší jungle. No píči, jak to, že to je jeho kill. What? Fuj ty pičo, broken, sračka nafíděná. Ne.
to nedopadne dobře. Smajkni to. OK! Now we talking! OK, now we talking, chat. Kámo, spíčený counter! Spíčený counter, kámo, ty Elise, ty píčoviny její. To mi counteruje hrozně, vole. Moje Ečko. Kámo, ne, good. Ale je mrtvá, vole, jsi mrtvá, že jsi greedy mrtka, vole. Azdar. Ten je nesmrtelný, či? Ten je nesmrtelný, no. OK, můžeme? Můžeme, prosím. We can do this. Vidíš? Můj tým má penetraci na healy, vole. Nebo jak se mu říká, healer reduction, vole. Grievous wounds. Relax, ty mrtko. Ten Aatrox je good, no. Ale intí trochu, ne? Nebo já intím? Vole, on intí. Delusional skurvenej. Deluzionále spíčenej, vole. Čekám na toho zedáš, mě zaultí. Nice, go mid. GG. We win actually, chat. Everything is winnable. Nevím, kdo má tady v píči mental, jako seriál to, jak se chováš. Marte, uklidni se, ty opičáku.